Tak ahoj, já vás zdravím zase z Brna, ze zeleného trhu a dneska pojďme na Štíví, Zemské muzeum. Vyberu vám expozici na kol a uvidíme. Tak vám natočím ještě zelený trh. Tady je ta vyhlíková věž, co jste viděli z minulého videa. Tady máte takhle a my se jdeme podívat tady Moravské zemské muzeum. Tak až koupím lístek, já se vám ozvu. Lístek máme Moravský pravověk a uvidíte aj Venuši, tak uvidíme. Tak zatím. Poschodí právě k Moraví a Velká Morava. Tak tohle všechno až tí víme, jo? Tak druhý pozor. Tak jde na to. Tohle pále v sebrný dobrá kamená. Nesmí se to, tak... Také projdeme. Ne old. And then gold. Součástí rovnáních obřad byly i korejské zákroky. Engolien končí významné období pravěku, ve kterém byly položeny základy celého dalšího území Moravice k tomuto pojďme k využití střední Evropy. Doba bronzová. Veteránská středověká mohylovská kultura. Ve střední době bronzové byla Jižní Morava osliněná lidem středověku. Mohly bové kultury ve středověkem po Kalvěžka. Tady máte takový metalurgo je doby bronzové. Pro výrobu složených očí. Tady máme co? Růz majek kovělé schování. Zemědělství. Kde jsme? Osdílení Moravy v mladší době bronzové.
fakt zrekulkují přerověky. Stará, starší doba železná. Kostelná. Tady máme stopy hutinský železná. Braně dobí halštanské. Mladší doba železná. Kelpinské kameny jsou u stážení světských. Si to můžete přečíst. Tady máme takhle kamení. Doma římská a přestěhování národů. Přehled periodizace pravěku. Tak. Máme Slovaně, přišli, usadili se na řece Morava a nazvali se Moravané. Třeba předtím lékem smrti císaře Jaroslava vítězného. Píkakový. Politicko. Si tím můžete skopnout a přečíst. Tady máme co? Odrazen složitých etických parametrů kapacké. Tak. Skletí. Však samě
se kopsečky ke. Tady máme velká mora mocný sklád za paní Slovanu Děvákem Stoly. Posílení jámy plní funkcí. Posílení. Důležitějšímu vybavení tomu patří ohrožený pec. Dneska viděli expozici Velkou Moravu a Třeblověk Moravy. Já se vám loučím, pokud se vám líbilo, dávejte lajky, odběry a sledujte kanál Kosme, my jsme kolem nás.